Afrika. Černý kontinent. Kontinent kontrastů, kontinent, kde se snad zrodil v dávné minulosti lidský rod, kontinent pouští, kontinent slunce nad rovníkem, hučících vodopádů, mohutných řek, bezbřehých jezer. A ta magická bílá čepice pár kilometrů pod rovníkem, to je po dlouhá léta nedosažitelné a jen z obrázků známé Kilimandžáro. A my teď vysedáme v Nairobi z letadla jen pár kilometrů od naší vysněné hory s dosud stále bílou čepičkou na vrcholku. Střed hlavního keňského města se nám představuje jako každé jiné velkoměsto. Širokými bulváry, výškovými budovami, parky i typickým ruchem velkoměsta. My však míříme přímo do sídla Africké cestovní kanceláře, která pro nás požadovaný program připravila. Od okolního světa je dům pečlivě střežen a obehnán vysokou hradbou s ostnatým drátem. Posilnění vydatnou snídaní se neprodleně vydáváme naším terénním džípem, řízeným sympatickým černým Robertem, k severu. Tam totiž leží nejvyšší keňský vrchol, podle kterého je pojmenován i celý stát, Mount Kenya. Jak vidno z nápisu nad vstupní branou, byl Národní park Mount Kenya zařazen dokonce i do seznamu světového kulturního a přírodního dědictví. Pohodlnou cestou stoupáme k první chatě ve výši 3300 metrů, Old Moses Hut. Vyspáni do růžova a dobře najedeni přidělujeme větší část nákladu čekajícím nosičům a pomalu vystupujeme k údolí McKinder. A tam už z mraku občas vykukují obě dominanty masívu, strmé a skalnaté štíty Nelion a Batia. Procházíme rozmanitou exotickou vegetací, kde nás fascinuje především stromovitá Senecia Kilimandžáro. Piknik v této kulise je víc než příjemný a na hodovním ubrusu nechybí ani čerstvé ovoce a zelenina. K večeru docházíme k chatě v kempu Shiptons, který leží již ve výšce 4200 metrů. Vstáváme kolem 2 hodiny po půlnoci a za svitu čelovek vyrážíme. Svítá. Šťastní se fotíme v mrazivém ránu na vrcholu. Pozorujeme největší z místních ledovců, Luzův ledovec. Bohužel rychle mizí. Od 60. let minulého století se zmenšil o více než 100 metrů. Po náročném sestupu v nepříjemné suti si malý odpočinek v Shiptons kempu snad zasloužíme. Dnes nás čeká ještě dlouhý sestup k chatě Old Moses Hut. Volíme jinou než výstupovou cestu a přes 4000 sedla sestupujeme kolem říčky Liky. A další den po snídani scházíme pralesem plným opic opět k bráně parku. Naše vozidlo je připraveno, měníme ve slunném lednovém počasí zimní oblečení za letní, balíme a loučíme se s našimi vůdci a nosiči. Cesta k prvnímu parku vede přes rovník a jisté hry osudu místní obyvatelé náležitě využívají. Fyzikální zákon, že se voda v misce na rovníku netočí, zatímco kousek od něho ano, zde rádi za pár dolarů demonstrují.
Zajímavé africké suvenýry jsou předloženy kupcům mnohokrát po trase v široké nabídce. U jezera Nakuru nás čeká ve stejnojmenném městě pěkný hotýlek a po výborném obědě a sprše vyrážíme za Zvěří. Je to jeden z národních parků Velké příkopové propadliny. Rezervace Nakuru u stejnojmenného jezera má rozlohu 180 km čtverečních a byla oficiálně založena v roce 1961. První se nám představují mohutní ptáci marabu, čekající na jednom z přítoků na chutnou rybku. Mělké a silně alkalické jezero je domovem tisíců plameňáků. Na břehu pak je k vidění bezpočet další zvěře. Odpočívající hyeny, zebry, stáda bůvolů, mohutné nosorožce i všudy přítomné gazely. Celá oblast je dobře přehledná ze skalnatého útesu, tyčícího se nad jezerem. Leopardi přes den často odpočívají na větvích stromů. Možná, že si už vyhlíží něco k snědku. Čas večeře se blíží. Dnes to bude třeba jelínek, či pěkně vypasené prase bradavičnaté. Thompsonovy gazely s černým proužkem na zadečku jsou stále více ve střehu. Večer a noc, čas lovu predátorů, se blíží. Na zpáteční cestě pozorujeme neposedná děcka spořádané opičí rodiny. Také zlobí a neposlouchají. A jedeme na jih, do nejznámějšího parku Keni, Masai Mara. Cestou pozorujeme šikovné snovače a samozřejmě nechybí zastávka v dalším suvenýrovém supermarketu. Méně odolní jedinci výpravy začínají už plnit naše vozidlo velkou zvířecí pětkou v dřevěném, kamenném i tkaném provedení. Zajíždíme k místní benzince, kde nás okamžitě obklopují pouliční prodavači se svým sortimentem. Odpoledne dosahujeme proslulé Masai Mary. Je provázána s tanzánským parkem Serengeti a společně tvoří domov milionům zvířat. Naše základna leží uprostřed masaimarské divočiny a je přísně oddělena od okolního světa Masajců. Vše je zde dokonale připraveno pro turisty z celého světa. Stylové chýše jsou vybaveny sociálním příslušenstvím, kuchyňkou a příjemnou ložnicí. Strava je též na úrovni dobrého evropského hotelu a komplex je vybaven dokonce i bazénem. Masai Maru tvoří klasická savana a množství volně žijící zvěře je fascinující. Pštrosy a sloni se procházejí kolem džípu, jako by se nechumelilo. Odpolední horko však zahání zvěř do stínu. Marně nějakou vyhlížíme. Musíme se spokojit se stromem salámovníkem. Teprve k večeru se nám ukáže odpočívající gepard.
Mohutné žirafy se k nějakým neuváženým pohybům nenechají jen tak vyprovokovat. Sledujeme slony, žirafy a pakoně. Právě pakoni společně se zebrami, buvoly a gazelami se vydávají každoročně na 1600 kilometrů dlouhou pouť za potravou právě do sousedního parku Serengeti. Účastní se jí víc než 2 miliony zvířat a okolo 200 000 tato putování nepřežije. K večeru se vracíme k nocování pod připravené moskytiéry. Ráno na úvod se nám představuje odpočívající gepard, pak opět párek jeřábů. A už je tu konečně i sám král zvířat. Lépe řečeno královna. Lví rodinu zde tvoří více lvic s mláďaty. Mladí samci jsou ve 2 až 3 letech vypuzeni ze smečky. Až v období kolem věku 5 let si musí vybojovat vlastní smečku. Lvice se musí družit, aby měli šanci odolat novému tatínkovi, toužícímu po vlastní rodině. Sloni jsou tu snad všude. Pozorujeme proto raději rozvážného lenochoda. A co by byla Masai Mara bez návštěvy masajské vesnice? Po zaplacení vstupu 25 americkými dolary nám Masajové předvádí celkem ochotně svoji kulturu a zvyklosti. Tanec bojovníků vystřídali tradiční skoky. Kdo skáče výše, má větší možnosti, co se počtu manželek týče. Prostě dobří skokani si mohou více užívat i tady. I ženy nám předvádějí své zpěvy, ty však neskáčí. Asi jim nebude moc do skoku. Život je tady bez pochyby nesmírně těžký a o ženách to platí dvojnásobně. Bojovníci předvádí svůj a rozdělávají oheň a la lovci mamutů. Nakonec se jim to podařilo. Masajové nám prozrazují i technologii výstavby svých hliněných obydlí. Snad to ale nebudeme potřebovat. Obydlí nemají okna. V jedné místnosti žije celá rodina společně s oblíbeným kozlem, který ráno slouží rodině místo naší ranní kávy či čaje. Závěrem jsme předhozeni prodavačům masajského supermarketu. Za asistence válečníků kroužíme kolem stánků jednotlivých rodin tak dlouho, dokud alespoň něco menšího nekoupíme. Možná ale, že tady jsou peníze utraceny smysluplněji, než u nás doma v monstrózních nákupních centrech. Maličkosti z Kindervajec přivádí místní děti do extáze.
Po výborném obědě pozorujeme maskovaného leguána a sloní rodinu. Vzájemně se obšťastňují chladivým bahnem. Dospělý slon africký zkonzumuje denně kolem 250 kg listí a jiné rostlinné hmoty. Čas běží a tento slon nemá dnes asi ještě splněno. Sloni se dožívají 60 až 70 let, ale někteří jedinci překračují i 100. Bůvoly z dálky nevypadají tak nebezpečně, jak se o nich říká. Mohou tvořit i tisícihlavá stáda. Lvi už zase odpočívají. Prase bradavičnaté je ze země nějakou dobrotu. A už jsou tady hroši. Vypadají přátelsky a člověk by do nich neřekl, že každoročně zabijí mnoho lidí, zvláště když jim někdo neúmyslně odřízne cestu k vodě. Většinu času tráví hroši ve vodě. A ještě jednou žirafy v pohybu. Pštros s pštrosicí a s pštrosáčaty. A Masai Mara se s námi loučí magickým západem slunce. Loučení s místními děvčaty. Nasedáme do našeho džípu a míříme do Nairobi. Při výjezdu z příkopové propadliny stavíme na vyhlídce a obdivujeme tuto úžasnou přírodní scenérii. Opět nocujeme v sídle naší africké cestovní kanceláře a večer využíváme možnosti k projížďce a prohlídce Nairobi. Hlavní město prochází špatná pověst. Většina návštěvníků se snaží zkrátit svůj pobyt v Nairobi na minimum. Po setmění se vycházky po městě příliš nedoporučují. Až do 90. let 19. století se na tomto místě rozprostírala bažina. I poté, co se zde objevily první stálé budovy, však Nairobi zůstalo klasickým městečkem, jehož ulicemi se tehdy ještě volně potulovali lvi a nosorožci. Dnes je Nairobi největší město východní Afriky a hlavní dopravní uzel celého regionu, také bezkonkurenčně nejživějším ohniskem veškerého kulturního a politického dění. Do Tanzánie přejíždíme místní autobusovou linkou a neskutečně rozbitými silnicemi se blížíme k naší hoře. Odpoledne přijíždíme do městečka Moši, kde jsme ubytováni v rozsáhlém hotelovém komplexu. Po noclehu a vydatné snídani balíme a stoupáme zatím ještě autem k bráně Marangu Gate,
do výše 1860 metrů. Cestou nám na okamžik cudně odkryje Kilimandžáro svůj v mracích často utajovaný vrcholek, jako by nás lákalo k sobě nahoru. Oblast Marangu Gate nás vítá spoustou nejrůznějších tabulek o vzniku parku a pak start. Střeženou branou a plně optimismu vstupujeme do Národního parku Kilimandžáro. První kroky vedou hustým pralesem, ve kterém je pro turisty připravena pohodlná parková cesta. Od začátku nasazují naši horští vůdci velmi pomalé tempo a heslo pole, pole, pomalu, pomalu, nás bude už stále při tomto výstupu doprovázet. Asi mají své zkušenosti. Je alespoň čas pozorovat život v pralese. Odpoledne docházíme k prvnímu táboru, který připomíná letní tábory našeho mládí. Opět se zapisujeme a jdeme se ubytovat. Jsme v místě Mandara Hat ve výšce 2774 metry. Chatky po 4 jsou příjemným místem pro odpočinek, stejně jako jídelna, kde se rádi necháváme obsluhovat naším pozorným číšníkem. K večeru jdeme na procházku k jednomu z bočních kráterů naší hory. Vrchol však je bohužel v hustých pracích. Po dobré snídani opouštíme pásmo pralesa a připadáme si jako někde na Šumavě. Pěšinka je stále kvality deluxe. Po obědě se zatahuje a ochlazuje a schytáme docela slušnou přepršku. Naštěstí brzy docházíme k táboru Horombo Hat. Sušíme ve večerním slunku a za horizontem pozorujeme vykukující vrcholek. Jakoby na dosah ruky a ne ještě vzdálený 2 dny cesty. Jsme ubytováni opět v obdobných příjemných chatkách. Výška 3720 metrů. Další den už zelené vegetace rychle ubývá a krajina vypadá, jako by Kili přestalo soptit minulý týden. Všude jen vyvržené kameny a sopečný prach. Fouká chladný vítr. Obědváme v závětří za velkými kameny. Vrcholek se choulí v mracích a pole zdoláváme sedlo mezi Kilimandžárem a sousední skalnatou Mavenzi. U poslední chaty Kibo ve výši 4703 metry nás čeká sníh s deštěm. Opravdu jen na chvíli se můžeme natáhnout a už vstáváme před 23. hodinou. A hned po půlnoci vyrážíme. Temnou nocí zdoláváme horu metr po metru. Za svítání pomalu stoupáme po okraji kráteru k nejvyššímu bodu vrcholu Kibo u Hurupí, štítu přátelství. Všichni postupně bod nejvyššího volně stojícího masívu na světě dosahujeme. Celá Afrika je pod námi. Pozorujeme zbytky původního silného zalednění. Kráter byl ještě před pár lety plný ledu. Dnes zbývají ledovce jen na okrajích kráteru.
V roce 1912 pokrývala ledová čepice plochu 12 kilometrů čtverečních. Dnes zbývá už jen necelá 1/6. Dnes nás ještě čeká více než 2 kilometry převýšení při sestupu k chatě Horombo, kde brzy upadáme do tvrdého spánku. Další ráno se s námi Kilimandžáro ještě důstojně loučí v záři slunce. Tak tam jsme včera byli. Po snídani se stále nemůžeme odtrhnout od magických pohledů k vrcholu i do okolí. Nastává čas loučení s naším 21členným týmem. Píseň Kilimandžáro, Kilimandžáro se nese k vrcholu a nám je dnes taky nějak do tance. Kilimandjaro, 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 mlima mrefu sana. Pomalu balíme a začínáme sestupovat s úžasnými pohledy na uzářené mraky pod námi. Teď teprve máme čas vychutnat nádhernou kilimandžárskou květen. Sestupu na Mandara Hat si opravdu užíváme. Na chatě máme připraven poslední oběd a loučíme se zde také s naším obětavým číšníkem. I prales si můžeme lépe prohlédnout než při výstupu. Prohlížíme záchranné vozidlo pro rychlý svoz výškovou nemocí postižených turistů. Před branou parku nás už vyhlížejí mladí podnikatelé s nabídkou vrcholového klobouku. Ještě se jdeme podívat k inzerovanému vodopádu a pak už jedeme zpět do hotelu Moši. Horský vůdce Allen nám obětavě vypisuje certifikáty o zdolání vrcholu, dostává domluvené spropitné a spokojeni se loučíme.
and not to stand on the top, but to have some feeling from. It was very helpful. Thank you very much. Thank you. V zahradě hotelu čekáme na bus do Nairobi. A zanedlouho už ukrajujeme ze vzdálenosti k tanzánsko-keňské hranici. Užíváme si ještě příjemného tropického klima, abychom ji za pár hodin vyměnili za mrazivou, zasněženou Evropu. S velkou rezervou přijíždíme na letiště. Tak, s Bohem, Afriko. S Bohem teď už opravdu také naše Kilimandžáro.